Peckou Physical anglická zpěvačka Dua Lipa potvrdila, že se její druhé a úžasně taneční album Future Nostalgia povedlo. Physical tvořila Dua a její spoluautoři v Los Angeleském studiu svého producenta Jasona, který pro úvodní odlehčení a navození inspirace použil výklad tarotových karet. Asi to zabralo, protože tou inspirací se nakonec staly osmdesátky a hlavně film Flashdance z roku 1983 a k tomu text samotné zpěvačky, v kterém oslavuje ženskou sílu, sexualitu a instinkty, kdy zamilovaná žena nečeká, až ji muž zachrání, ale zmocní se ho fyzicky sama. Zkrátka podobně dráždivé, jako už v 81. stejnými slovy Let's Get Physical sváděla své posluchače Olivia Newton-John. Lipa chtěla, aby v songu zazněla i řada světových hudebních nástrojů, například perská flétna, i když v konečné verzi není tak výrazná, jako byla v prvním nástřelu. A to všechno úžasně dokreslil doprovodný a krásně barevný a částečný animovaný videoklip, který zaměstnal 80 filmařů a více než 150 katalánských tanečníků. Takže rozvolňte boky, protože Dua Lipa chce vidět, jak vás její song baví právě teď i na Radiu Čas.